Konečná hája na zdáre, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho let's play ze hry Star Wars Battlefront a budeme hrát dneska DLCčko Death Star a taky si povíme o tom něco, jestli je to dobrý DLCčko, není to dobrý DLCčko a tak dál, takže bude toho dneska dost, hrajeme obranu tady toho, tyhletý věcičky v rámci mod Battle Station. Naším úkolem je samozřejmě ničit X-wingy, Y-wingy, B-wingy, A-wingy a Y-wingy, a to z toho důvodu, že byly právě přidaný B-wingy a Y-wingy jako možnost takového power-upu, který když vezmete, tak s váma lítá jako vaši wingmeni neboli vaši parťáci a můžete díky tomu opravdu velmi, velmi snadno sestřelovat ostatní letadla nebo spíš stíhačky, ale nemůžete si za ně zahrát, což mě vyloženě vytáčí, že prostě ano, v té hře už jsou, můžou se hýbat a všechno, ale prostě nemůžete si s tím B-wingem zalítat, prostě nemůžete si s tím a novýma letadlama vůbec se na ně ani šáhnout. Což je teda jako podle mě pěkná svinčárna. A doufám, že se to jednoho dne upraví a bude to, budeme si moci zahrát i za ně, protože na straně Impéria byl přidaný TIE Defender, což je moje nejoblíbenější imperiální stíhačka, a samozřejmě TIE Bomber byl přidaný, takže to je taky fajn. No, ale jinak, co se jako, jo, a když to vezmu kolem okolem, tak samozřejmě DLCčko vypadá nádherně, všechno jako kolem toho audiovizuálního toho je super, ale prostě chybí tady strašně moc nějaký, hele, chybí tady prostě obsah. Máte tady všeho všudy tři mody, můžete si zahrát Blast, můžete si zahrát Battle Station a můžete si zahrát, wow, tohle já prostě miluju, proletět takhle blízko kolem těch motorů, sice bych byl mrtvý už tisíckrát, ale strašně mě to baví. A je tady ještě Fighter Squadron. Což jako pokud nesnášíte v novém Battlefrontu lítání, což je naprosto legitimní pohled na věc, no tak se těšte, protože opravdu v podstatě v tom Battlefrontu neděláte nic jiného. Tak, další změny, co jsou v celku dobrý, je, že když držíte dlouho zaměřováč, tenhle ten automatický, tak se vám přehřívá, stejně jako se vám přehřívá ta střelba a tyhle věci, takže to je fajn. Spravili trošku kolizní model, když se srazíte s jinou stíhačkou, tak je to ještě v pohodě, ale jakmile se srazíte, tyjo, jakmile jen trošku škrtnete povrch něčeho, tak prostě automatický výbuch, a to je něco, co mě strašně vytáčí, protože podle mě by tam měla být alespoň trochu malá nějaká vůle, už jen z toho důvodu, že ten poslední mod, že jo, na Battle Station je Trench Run, a tam když lítáte, tak to není úplná sranda jako to tam vyklíčkovat, že jo, a když opravdu jenom mírně škrtnete křídlem a jdete automaticky do výkrutu a výbuch a jste mrtví, tak to je fakt úplně o ničem. A další moje kritika musí směřovat rozhodně k hrdinům, protože bossky působí jako slepenina několika různých hrdinů, Dengara, Dengara, Lando Calrissiana a ještě někoho tam, myslím, přilepili. A ten Chewie, ten je zase, zajímavě si za něj hraje, protože je to takovej tank, ale není to prostě, nemůžete s ním vyrazit do první řady a čekat, že prostě budete ten, co rozdává killy. Prostě ne, vy jste ten, co na sebe upoutá pozornost, zatímco všichni ostatní za vás budou vraždit. No, takže tak. Takže to je k těm hrdinům. A jako nechápu proč, nebo co jim Chewie udělal, že je to vysloveně takovej hnusák, jako. Prostě ošklivější model hrdiny tady v té hře nenajdete. A to je něco, co mě prostě strašně mrzí.
mohli udělat Chewieho, já nevím, když už jako nechtěli, aby mu vlály chlupy a podobné věci, tak mohli udělat nějak to rozumně. A ne, že vypadá fakt jak tyjo, no hůř než nějaká postavička, kterou si koupíte na vietnamské tržnici, a to je prostě hnusný. No. Takže opravdu Chewbacca je opravdu mega hnusák, nejhnusnější věc, která je v celém Battlefrontu. No a všeobecně to DLCčko je takový nějaký, no je to obrovský zklamání, to vám řeknu zcela na rovinu, protože opravdu ten nedostatek toho obsahu je na tom strašně cítit. X-Wingy ty sobě opravdu velmi, velmi směšně. Hlavně v tomhletom módu, kdy útočí, tak s X-Wingem mi přijde, ani s A-Wingem nemůžete mít kvalitní KDčko. Už jen z toho důvodu, že ty TIE Fightery, hlavně TIE Interceptor, má momentálně tenhle ten novej mod, který v podstatě způsobuje to, že se mu nepřehřívají zbraně. A to znamená, že můžu pálit prostě libovolně a zbraně se mi nepřehřejou, když je to aktivní. A tím pádem jako se prostřílíte v podstatě v čímkoliv a i docela tlustou vrstvou štítu, takže to je docela blbý. U těch X-Wingů právě v reále, nebo respektive ve vesmíru Hvězdných válek je výhoda, že mají ty štíty konstantně, takže vydržej několik zásahů. Takhle jsou na tom podle mě s hitpointama možná o chlup hůř než, nebo stejně než jako i ty TIE Fightery. A to je prostě velmi velmi smutný, protože tak to prostě nebylo. A takhle to dost kazí prožitek z toho, když letíte jako právě útočník proti těm TIE Fighterům a tak dál, že v podstatě v souboji jeden na jednoho, pokud si ho nedržíte opravdu vyloženě jako před sebou, tak nemáte šanci ten TIE Fighter sestřelit, protože TIE Fighter je rychlejší, má lepší manévrovatelnost a dokáže vám celkem v pohodě ulítnout mezi troskama, což jste viděli teď, že mě se sice nepovedlo, ale dá se to udělat celkem snadno. No, hlavně když se vám potom přehřeje ten zaměřovač a jste úplně v kýblu, protože musíte počkat, až se vám zase zprovozní. Takže, wow, to šlo nějak rychle, jo. Jsem myslel, že máme ještě to, ale evidentně nemáme. Takže jdeme na druhou fázi. Ta je poněkud zábavnější, protože přece jen Battlefront byl od začátku spíše o tom pozemním boji, o tom střílení o nebohých pěšácích. A tady to funguje prostě celkem v pohodě. Nové zbraně jsou velmi originální, já vám ukážu tu TL-50 Heavy Repeater, která je velmi dobrá a velmi zajímavá. A je to moje oblíbená zbraň už od dob Jedi Academy, takže to si rozhodně vyzkoušíme. No, a ty loadovací časy, to je prostě strašný. Tak, jsme tu, z výletu. A můžeme se teda podívat na to, koho a co budeme. Máme tady teda chránit R2-D2. A tady jsou ty vězeňské bloky z filmu. A čekáme, až přijdou zlí rebelové. Tady je moje jedna karta, která je Surgeon, neboli chirurg. A mám tady teda tohodle medidroida, který bude za mě healovat a dělat tyhle věci. A potřebuju 20 healnutí, abych získal ten druhý level tohohle. Což na to snad při téhle mapě a v tomhle módu dojde, protože opravdu tady se bude healovat hodně. A hraje se tady se dvěma hrdinama, což je taky celkem zajímavý a fajn a cool a to. A tohle je ten druhý mod té palby. Na jednu ránu vám vystřelí
podstatě jakoby celý zásobník. Chvíli se to načítá, ale jako dokážete tím zabít i 3-4 lidi naraz, což je docela fajn, když jsou v kupě. Takže rychlo palebný mod je taky super. Samozřejmě, komu by se nelíbilo, že jo? Nebo tady máme boska. Tam jste mohli vidět na chvilku Chewieho. A já mám takovou chuť se jim nechat zabít, abych vám ho ukázal pořádně. To prošel nějaký patch nebo co, že je to takový oslabený? Au. A někoho jsme zabili a byli jsme zabiti baráží. Baráž. A ten druhý blaster ještě nemám, hele, achievement. Support the troops. Jej, už jsem vyhýloval 100 kamarádů. Od chvíle, co mám tuhletu věcičku, to je super. Au. A je solo. No ten člověk, co jsem vlítnul, to byl teda dobrý blbeček teda. Protože hrdiny si musíte opravdu šetřit. V podstatě dostanete na výběr 4, protože 2 máte při útoku a 2 máte při obraně. Jako rebelové, stejně tak mají 2 při útoku i při obraně, v podstatě obraně. I imperiálové. Kdybyste někdo chtěl, tak si to vemte, mně to přijde jako sice fajn věc na získávání killů, ale potřebuji toho tady ukázat co nejvíc. Tady vidíte tu místnost z epizody 4. Myslím, že to je ona, kde se schůzovalo. Au. Mina! Další nová karta, která mě zabila. A já myslel, že to byla naše, když byla umístěna na vnitřní straně. Tady, šups, kdybyste někdo potřeboval. Sakra, oni jdou tudy, to je blbý. Tak to nabíjení můžete i hned přerušit, což je velmi příjemný. Ke chvíli, kdy by došlo k nějakému problému, tak to prostě se dá takhle vyřešit. Takhle jsme se zabili navzájem s E11. Kdybych mířil na hlavu samozřejmě, tak je to trošku ochlup lepší. Takhle to ochlup lepší hod nebylo. Tak. No. Artu potom má zvláštní schopnosti, protože to si asi dneska neukážeme. Tak ten má mlhu. A může označovat nepřátele, má takový ten radar a umí vlastně, má takový ten elektromagnetický puls, který dokáže všem v okolí deaktivovat zbraně, nebo spíš přehrát zbraně, nebo já nevím, co to s těma zbraněma vůbec dělá, takže jo, ty seš náš, takže v pohodě. Tak něco je, nevím co to je, ale uráží mě to. Dobrý, byl to jenom nějaký droid naštěstí. Tak. Tenhle ten vždycky vypustí takový opar, velmi příjemný, bakty, takže tím jenom projdete a jste ochlup. Wow, ty máš dost, kámo. Ty už nebojuj. Huh. Dobrý. V pohodě. Jo, museli to trošku oslabit, protože rozhodně to bylo dřív víc smrtící. Ten secondary fire. Tak, mám málo životů. Musím říct, že schovat dioxisový granát do kouřovýho je docela chytrý nápad, člověče. To funguje. To je něco, co prostě funguje. No. A tady právě to je jeden z mých problémů. Tady končí většina těch zápasů dřív. Asi před tím nějakým updatem to končilo vždycky, když se našel šikovný tým, tak to končilo hned při první fázi té obrany toho destroyeru. To z toho důvodu, že to bylo opravdu super mega
blbě načasovaný a ty jednotlivé části toho destroyeru potřebovaly strašně moc, než byly zničený. Což nakonec se teda asi opravilo, jak se zdá. A teď se končí většinou tady, protože opravdu potřebujete velmi sehraný tým povstalců na to, abyste mohli vůbec pomýšlet na to, že byste se dostali i mimo. Jako do toho trench runu. Což se opravdu bohužel nestává příliš často. A jako ani ten trench run tam není moc o co stát, upřímně řečeno, už jen z toho důvodu, že se jedná o takovej velmi zvláštní mod, že ten trench tam není jeden, je jich tam několik a řešíte tam prostě taky takoviny, že jsou tři a musíte vlastně proletět takovým vlastně několika checkpointy, abyste vůbec mohli nakonec ten trench úspěšně uzavřít, což je teda na hlavu, podle mě. Ale to jsem já, takže wow, oni nejdou vůbec z tohle stranu. Tak, občas je trošku problém, vidíte, že mám ten Innovate Raid, ten Escape Artist. Občas je problém v tom, že jste zvyklí samozřejmě tímhle zaměřit a místo toho začnete nabíjet tu secondary fire. Ale s tím se musíte naučit žít, jak jste nešikovný. Tak, tu jsem chtěl sundat já. Tak Artu asi nám daří zatím velmi dobře bránit, ještě se ho ani nedotkli. Respektive Solo se ho dotknul, ale hrdinového nemůžu aktivovat, protože ten, kdo ho aktivuje, se vlastně Artuem stane. A tím pádem je to pro něj, je to pro všechny taková i motivace, aby toho Artua nějakým způsobem řešili. Tak, potřebuju healovat. Tak. Samozřejmě Bacta bomba je pořád mnohem účinnější než tenhle ten Medidroid. Protože vás vyhýluje nebo vám dá ještě bonusový body. Tohle je opravdu dobrý na to, že vás to hýluje kontinuálně. Že jste někde a než se vám nabije Bacta bomba, tak tohle vás vyhýluje třikrát. Takže to je... V tom je výhoda tohohle. Wow. Takhle přesně by se to nemělo dělat. Střelit tomu člověku de facto pod nohy ze 2 metrů. Já se divím, že jsem to vůbec přežil. Protože to je opravdu jenom takovej mod poslední záchrany, kdy už opravdu nevíte co. Tak prostě začít to nabíjet a modlit se, ať to někoho i trefí. A strašně se mi líbí ten zvuk, co to vydává, ta zbraň. To je super. Všichni tu běhají s Bacta bombou, vám by mě zajímalo, jestli se i Bacta bomba počítá do toho achievementu nebo do toho hard kontraktu za to healování, protože pokud ano, bylo by to samozřejmě mnohem snažší s Bacta bombou. Tyjo, se bojím útoku odsud jako z těchto dveří, ale vy jste z takový... Tak. Alespoň asistence. Ale museli ten druhořadý fire trošku oslabit, protože je opravdu úplně o ničem momentálně. Tak, ještě 30 vteřin a budeme mít za sebou úspěšně ubráněný mod Battle Station. Tak. Tak, což je trošku škoda, protože kdyby například za to, že nesplnějí jednu z těch částí a poslalo to dál, byla nějaká penalizace, jako například, já nevím, že by dostali o 3 minuty víc času, nebo naopak ti, co by Artua získali, by získali víc času, nebo by nemuseli projít tolik checkpointů, tak by to bylo podle mě mnohem rozumnější než to, co máme teďkon. Nicméně další achievement. Vyhrál jsem už 10 kol Battle Station. Yay! A z toho asi jenom jeden za Rebel, jo, tak si to vemte
Jak je to velmi složitý. Nicméně to je teda z dnešního dílu všechno. Já doufám, že se vám líbilo i jako moje zhodnocení toho DLCčka. Mějte se krásně, skládejte básně a nechť vás provází síla.